Dobrý den. Moje řeč bude o tématu, které už jste ode mě určitě někdy slyšeli, a to je téma decentralizace. Myslím si, že svobodní, tak jako prosazují, že Evropská unie škodí konkurenci právních systémů v Evropě, a že by se měli přiblížit politici a politické rozhodování blíže k občanovi, měl by v tomto případě zůstat na úrovni národních států. Domnívám se, že něco obdobného bychom měli prosazovat i dále, tedy blíže k občanovi. Domnívám se, že a inspiruji se v tom ve Spojených státech, zejména ve Spojených státech 19. století, že by řada pravomocí, které dnes vykonává stát, nějaké státní ministerstva, úřady k tomu zřízené, měly v budoucnu vykonávat obce. Inspiroval jsem se zejména dvěma pány. Jeden je Francouz, Alexis de Tocqueville, který ve své knize Demokracie v Americe popisuje, jak fungovaly Spojené státy v počátcích 19. století. A podle mého fungovaly velice dobře, velice efektivně. Tím druhým pánem je viceprezident Spojených států, a myslím, že byl sedmý v pořadí, jmenoval se Calhoun, který právě je jakýmsi otcem konkurence právních řádů. A tento pán říkal, že ve Spojených státech by neměla mít federální vláda silnou moc. Říkal, že by veškerá moc měla být soustředěna do rukou občanů, obcí, maximálně států, tehdejší konfederace Spojených států. On dokonce tehdy prosazoval, aby pokud Spojené státy jako celek schválí nějaký zákon, aby v každém jednom státu se o tom hlasovalo a museli tento zákon 2/3 ratifikovat. On byl jakýmsi otcem toho, že když se něco nepovede na úrovni jednoho státu, tak by člověk, Američan, měl mít právo přestěhovat se do jiného státu, kde to funguje, a tímto hlasováním nohama dát najevo, že v tom státě je něco špatně a že by se něco mělo změnit. A právě velmi kritizoval federální zákony z toho pohledu, že pokud na federální úrovni bylo něco prosazeno, tak už to nemělo tu zpětnou vazbu. Ti lidé předtím neměli zkrátka kam utéct. Tehdy byly Spojené státy jakýmsi ostrůvkem svobody, a tudíž pokud by federální zákon něco pokazil v celé Spojených státech, tak by zkrátka nebylo předtím kam utéct. Alexis de Tocqueville zmiňoval, že ve Spojených státech vše funguje právě tak dobře, protože se ovšem rozhoduje na očích lidí na úrovni obcí. Tehdejší americká obec měla okolo 4000 obyvatel a na této úrovni se rozhodovalo naprosté maximum věcí a jen zbytek zůstal v pravomoci států, které měly spíš jakousi pravomoc tvořit legislativní rámec, než konkrétní výkon moci. A federální vláda celých Spojených států měla na starosti jedinou věc, a to byla obrana Spojených států. A jelikož Spojené státy se tehdy řídily Monroevou doktrínou, tak de facto federální vláda měla naprosto zanedbatelnou moc, protože nebylo de facto co dělat, nebylo komu vyhlašovat válku, nebylo s kým uzavírat mír, protože Spojené státy se izolovaly. Právě Tocqueville už v těch 30. letech 19. století předpověděl, že se to změní. Že pokud Spojené státy někdy vstoupí do války, takže se významně posune vliv federální vlády, že si federální vláda uzurpuje víc moci, dostane víc prostředků z federálních rozpočtů jednotlivých států a bude moct i zvyšovat případně daně. A na jeho slova také došlo, když před zhruba 100 lety, někdy na přelomu století, vyhlásili Spojené státy válku v Španělsku, tak tehdy začala teprve růst moc federální vlády
A vlastně až s první světovou válkou, později ve 30. letech, se ze Spojených států stal celek velmi blízký evropským státům v té síle federální vlády. Já bych se tímto chtěl inspirovat. A myslím si, že to, co tu zažíváme nyní, ve 20. a 21. století, je spíše jakýsi exces. A měli bychom se vrátit k tomu, co tady dlouhou dobu fungovalo. Tedy, že se lidé o sebe starají zejména na úrovni rodiny, maximálně přátel, obce, a kdy ten stát jako takový, nedejme Evropská unie, na tu přichází řada až v poslední fázi, kdy už nám nemůže poskytnout jakoukoliv pomoc rodina, či přátelé, či obec. Jednou z pravomocí státu, nebo jednou z věcí, kterou stát vykonává, která je mladá zhruba 150 let, je oblast sociální politiky. V Evropě je momentálně relativně velkým problémem silný sociální stát. A myslím si, že to by byl takový první krok, který by svobodní mohli přesunout blíž k občanovi. Ne, aby stát říkal lidem a obcím, jak se mají starat o své blízké, ale nechat to zkrátka na nich. A vrátit se do doby Rakouska-Uherska, kdy stát se nestaral o chudé, ale stát pouze řekl, že o chudé se má starat obec. Já bych konkrétně citoval zákon, který, nebo název toho zákona, ta první hlavní věta, která platila po několik set let v Rakousku-Uhersku, a která zněla: péče se poskytuje chudým s domovským právem v obci. Obce pro tento účel mohou zřizovat chudobince, pastoušky a ratejny. Zkrátka, stát neměl žádný složitý systém sociálních dávek. Stát pouze říkal, že obec se musí o své chudé postarat. A kdo má volební právo, nebo tehdy se to jmenovalo domovský list, v dané obci, tak o toho se ta obec musí postarat. Má to celou řadu výhod. Když se dneska podíváte na systém sociálních dávek, tak je jednotný pro celý stát. Když by se někdo dostal do nějakých těžkostí životních a bude žít v Praze, tak ze sociálního systému pochopitelně vůbec nemá šanci vyžít. Na druhou stranu jsou části republiky, kde člověk může na sociálních dávkách pobírat obdobné prostředky, jaké vlastně ostatní lidé v tom daném kraji vydělávají. Máte chudé oblasti v severních Čechách, na Moravskoslezském kraji, kde je poměrně nízký průměrný plat. A je pochopitelné, že je tam určitá disproporce, že ten sociální systém nefunguje správně. A když tento sociální systém nefunguje správně, tak lidé před ním nemohou utéct. Nemohou přejít do jiného kraje, protože si nepomohou. A ten systém platí všude stejně. Tento centrální systém nějaké sociální pomoci je vlastně úplnou novinkou posledních 100 let, protože vlastně první centrální orgán sociální pomoci vznikl až někdy v roce 1890, jestli se nepletu. A do té doby se o jakékoliv případy chudých lidí, nemajetných, bezdomovců, sirotků staraly obce a později od roku 1864 k tomuto účelu směly okresy, které měly nějakou zastupitelskou radu, nějaké zastupitelské demokracie, k tomu směly zřizovat fondy, ze kterých byla těmto potřebným pomoc hrazena. Já se domnívám, že to je první věc, kterou bychom mohli na cestě k decentralizaci včlenit nějakou podobnou větu do ústavy, například, že sociální péči zajišťuje obec, jakými prostředky to smí dělat, stanoví zákon. Taková ta jednoduchá věc
by mohla zajistit, že dnešní přebudený sociální stát, který neustále roste, který nás stojí velké množství státních prostředků, by v budoucnu zajišťovaly obce. Ty obce, které by nakládaly hospodárně a staraly by se skutečně jenom ty potřebné, tak by pochopitelně fungovaly efektivně a měly by na to dost prostředků. Ty obce, které by se chovaly tak, jak se chová dnešní stát, tedy že živí obrovskou masu lidí, kteří se umí přizpůsobit tomu státnímu systému sociální pomoci, tak ty by samozřejmě nefungovaly správně a odtamtud by lidé měli tendenci se stěhovat do okolí, kde to funguje. Tedy toto je můj návrh, co by jako svobodní měli v budoucnu prosazovat k cestě decentralizace.